Holky a kluci, do Rádia Junior přišla návštěva a jsou to dvě usmívavé krásné dámy. Je to matka s dcerou. Máma se jmenuje Gabina Filipi. Ahoj, Gabčo. Ahoj, ahoj všem. A dcera je Sofie Filipi. Ahoj, zdravíme Rádio Junior. Holky, vy byste mohly být od minuty, od vteřiny moderátorkami v rozhlase, protože máte krásný hlas a není to náhoda, protože jste herečky, že jo? Obě. A mně by se ta práce moc líbila. No vida, není všem dnům konec. Ale když jste herečky, tak si dneska nebudeme povídat o hraní, ale o jednom táboře. Tak jak se to má dohromady herečky a tábor? Co to je za tábor? Která z vás začne? Tak jo, je to multi-art camp. Takže je to vlastně tábor, kde se... Promiň, Sofi, běž trošičku dál, protože... se to přefukuje. Pardon. Multi-art camp, což je umělecký tábor, kde vlastně děti od 5 let, ale i vlastně už takový dospělí děti okolo 20 let můžou vyzkoušet jak herectví, tak tancování, tak parkour, zpívání, všechno možné a vlastně se můžou zjistit, kam by se třeba přáli se rozvinout a zároveň se jen tak uvolnit a cítit se dobře. Ten náš kemp má totiž také, tak jako Rádio Junior, přes 10 let. A když... Počkat, k tomu se musíme vrátit. Tak jako Rádio Junior, vy jste vznikli stejně jako Rádio Junior? My jsme vznikli ve stejné době a dokonce v tom roce se také Rádio Junior stalo partnerem toho našeho příměstského tábora, protože ten tábor je trochu neobvyklý, protože na něm převážně vyučují a provází děti profesionálové ze svých oborů. Ať už jsme to my herečky, vedle nás ještě naše báječná kamarádka Zora Jandová, Nela Boudová. V tancování má Sofie všechny své kolegy, taneční konzervatoře, fotbal učí můj manžel Pavel Karo, kterého zase fotbalové děti mohou znát jako fotbalového experta. A tím jsme vlastně trošičku výjimeční, že tam ti, kteří běžně neučí, tak o prázdninách, když jsou divadelní prázdniny, se věnujeme právě dětem. To zní ohromně lákavě. Takže na některých táborech se tančí, na jiném táboře se zpívá, na dalším se hraje, jinde se třeba hraje fotbal, ale u vás si člověk může vybrat úplně ze všeho. Je to tak? Je to tak a také si zároveň vyzkouší, jaké to je, protože na závěr toho našeho kempu, a je to tedy příměstský kemp, je velká show, velké umělecké vystoupení pro všechny rodiče, babičky, sourozence, které má v režii právě tady Sofie. Já si nejsem úplně jistá, na kolik děti rozeznávají naše hlasy, protože je máme velmi podobné a rozeznává nás můj manžel, ale třeba Sofiin přítel tolik ne. A Sofie to má právě v režii, tuhletu show závěrečnou a je to vždycky něco neuvěřitelného. Rodiče jsou v šoku, děti jsou v extázi, že zažijou něco tak krásného a je to skutečně mimořádný zážitek, protože děti díky tomu poznají, jak moc jsou talentované, že není nic, co by nešlo. A zároveň, že vůbec není důležitý to, jestli už někdo tancuje, hraje nebo zpívá, ale že vlastně za těch 5 dní, kdy jsme v bezpečném a hravém kolektivu, někdo, kdo třeba v životě netancoval, neodvážil se, tak najednou tancuje, dává spoustu choreografií, je tam přesně s profi tanečníkama a všichni jsme tam jedna rodina. Protože jedním z oborů, který také já učím, herectví, ale je také arteterapie. A to je takový prostor, ve kterém se snažím, aby se všechny děti dotkly toho, v čem jsou talentované, v čem by se chtěli rozvíjet a co by jim v životě dělalo radost. O těch talentech si budeme za chvíli povídat. Já jenom řeknu, že já váš hlas rozeznávám, protože Sofie ho má trošku hlubší. Zdá se. Jsi dobrá. Že jo? To já vás poslechnu a hnedka vím. Ale my si budeme povídat zase po písničce, holky a kluci. Sofie Karo, Sofie Filipi a Gabina Filipi jsou hosty Rádia Junior. Holky a kluci, na návštěvu do Rádia Junior přišly dvě herečky, dvě organizátorky jednoho báječného tábora, Sofie Filipi a Gabriela Filipi. Máma a dcera. Vlastně dcera a máma, aby to znělo dobře, jak jsem řekla v pořadí ta jména.
Holky, vy jste tady mluvili, nebo Gabča mluvila o arteterapii. Pojď mi říct, co to je. Terapie je to zavání nějakým léčením? Tak když se to slovo rozdělíme arte, což je umění, a terapie je skutečně takové noření se do sebe. A já dávám prostor v těch hodinách herectví, abychom se skutečně třeba skrze hraní příběhů podívali na to, co se odehrává v rodině nás všech, co se nám tam líbí nebo nelíbí, s nejmenšími dětmi, pracují v alegorii skrze víly. Počkat, co to je alegorie? tak to by si možná nejlíp vysvětlila ty, jako bývalá paní učitelka, ale v takových obrazech, v podobenstvích, kdy si třeba hrajeme na víly a na skřítky, vyrábíme si je a potom spolu jdeme do lesa, tam jim tvoříme domečky a povídáme si s nimi a říkáme si, co bychom si přáli, aby ty víly s námi zažily a děti jim tam udělají to svoje hnízdečko a druhý den hned, když ráno jdou na tábor, tak běží k těm svým domečkům, jestli tam všechno zůstalo a že jim tam nesou ještě něco dobrýho na zub. A to je vlastně také v obrazu něco, že se staráme o někoho druhého, že nemyslíme jenom sami na sebe a tím rozvíjíme tu svoji krásnou duši a to arte, to umění uvnitř nás. To vypadá dobře, že je to takový tábor, u kterého se vyblbnu díky tělu, tančením, hraním fotbalu, herectvím a tak, ale zároveň to tak trošku pohladí po duši, je to tak? Naprosto. I proto vlastně je naše motto, který nám tak přišlo skrze umění a pohyb poznávej sám sebe. A je to vlastně i, vystihla jsi to fakt krásně, tam v 9 ráno, kdy začíná náš program, který pak končí vlastně okolo 5. hodiny, tak si myslím, že ať už jsme to my dospělí, anebo děti a dospívající, tak nás vtáhne takovej láskyplný vír a plujem. A vlastně se to tak všechno jako děje samo. Ono na jednu stranu je to jako makačka, ale zároveň i dost jako odpočinku a hraní si. A myslím si, že je totiž opravdu důležitý, obzvlášť tady v té naší rychlé době, se jako položit do té přítomnosti a v ní si hrát. A to si myslím, že náš kemp splňuje dokonale. A to, co tam máme ještě také navíc tím, že jsme z uměleckého prostředí obě dvě, tak také každý rok zveme báječné kamarády, kteří chodí na besedu. Ať už je to Tamara, Tomáš Klusovi, nebo... Jana Hemelíková, úžasná flamengo tanečnice, Rasa Biháry, opět zase chrámová tanečnice. A spoustu takových báječných umělců, kteří děti inspirují tím svým uměním a tím svým talentem. Pro jak velké děti ten tábor je? Tak to je naše další jedinečnost. Vlastně od 5 let až nejstarší, kteří vlastně s námi těch už nějakých 10 let rostou až vlastně do 25. A kdyby chtěl přijít někdo starší, tak to taky zvládneme. U mladších tam už jako je to opatrně, ale to ještě je taky důležitý říct, že tam máme fakt úžasný lektory, jsou to laskaví lidi, se kterými věřím, že se děcka cítí vždycky krásně, takže 5 až 25. Ale přebalovat nikoho nechtějí, takže kdo má plínky, kdo se počurává, ten tam nesmí. Ten má ještě čas. Dobře, a mluvili jsme o tom, že je to příměstský tábor, tak kde vlastně ho najdeme? Adresa je mezi sklady 107/4, už jsem ji za těch 10 let napsala hodněkrát. Jsme na Praze 4, ale je kouzelný to, že vlastně jsme uprostřed přírody, takže vlastně od těch všech silnic a té městské divočiny se tam stáhneme. A i když teda jsme v Praze a večer se vracíme do našich postýlek, tak přes den máme i po obědě vodní hraní, zároveň přesně jak říkala mamka, že chodíme do lesů a tak. Takže je to vlastně Praha, ale příroda. A mně se na tom líbí, že se v Praze najde takový kus, kde si člověk neuvědomí, že v té Praze je, že je ve velkoměstě. Jak jste to objevili? My bydlíme spolu na Praze 4, tedy teď už netolik spolu, ale bydlíme na Praze 4, shodou okolností obě dvě. A já jsem vyhledávač přírody, každého zeleného kousku, která může kolem nás být. A na Praze 4 je toho skutečně mnoho. A můj manžel Pavel Karoch
miluje tenis. A toto je tenisový areál, ve kterém nás hostí a ve kterém se cítíme jako doma. A máme tam díky tomu spoustu tanečních stagí, scén a spoustu také prostoru, kdy herectví a tu arteterapii a fotbal a to vše ostatní máme venku. My skoro vůbec nejsme uvnitř prostoru, což je taky, myslím, báječné i pro rodiče, že si hrajeme venku. O jednom báječném příměstském táboru si povídáme na Rádio Junior se Sofií a Gabrielou. Holky a kluci, posloucháte Rádio Junior. Gabina Filipy a Sofie Filipy jsou hosty našeho vysílání. Povídáme si o příměstském táboře. Mimochodem, má ten tábor nějaké jméno? Multi Art Camp! Výborně, Multi Art Camp do třetice, ať si to všichni zapamatují. Když jste před chvílí mluvili o tom, že Multi Art Campu je 10 let, je stejně starý jako Rádio Junior, naše první šéfredaktorka Zora Jandová tam vlastně taky vyučuje. Co tam Zora dělá? Zora učí herectví, ale je pravdou, že učila kluky i právě tai chi, které ona báječně ovládá. A také umí skvěle děti rozvíjet také v jejich osobnostním rozvoji, protože Zora Jandová je nejenom skvělá učitelka, tedy herectví, herečka, autorka a také moderátorka, ale je to především báječná ženská, která neustále studuje a má ráda děti a má ráda náš tábor. A my jsme za to moc vděčny, že nejenom Zora, ale i její dcera Ester. Už je součástí našeho lektorského týmu a je to vlastně jedno z těch, řekla bych tak, vypiplaných dětí, který vlastně fakt věřím tomu a myslím si, že Ester sama to vlastně říká, že skrze kemp našla svůj potenciál a teď je to jedna z nejlepších hereček v brněnském divadle a jako taky udělala obrovský kus práce, z ní úžasná žena a vlastně vyrostla s naším kempem tady do té podoby. No a ty jsi tam taky začínala určitě. Kolik ti bylo, když začal kemp? No, tak když mě napad kemp, tak mě vlastně bylo 11, protože na prvním kempu mi bylo 12 let a opravdu to je takovej tady živoucí zázrak, že byli ochotní do toho dětského přání jít a naplnit to a vlastně stvořit fakt takový bezpečný a kouzelný místo, kde vlastně přesně 10 let jako společně rosteme, no. Počkej, ty jsi duchovní matka Multi Art Campu. Ano, my jsme jenom takový takhle pomocníci. Oh, takhle to ještě nikdo nenazval, wow. Pardon. Jak to, že to nikoho nenapadlo? Čekalo to na tebe. Amen. Ještě jsme se nezmínili o jedné důležité věci. Kdy se Multi Art Camp koná? Vždycky je to od pondělí do pátku, ale to s nám to vychází od 31. července do 4. srpna a druhý turnus je od 7. srpna do 11. srpna. Takže dva turnusy. Kdyby náhodou to někdo zapomněl, najdeme vás na nějakém webu nebo třeba na sítích? Aktuální věci najdete převážně na Instagramu Multi Art Camp, stejně tak na Facebooku a webové stránky jsou multidancecamp.cz. Chápu, je to trošku matoucí, tak jsme totiž vznikali, to bylo naše původní jméno a pak vlastně jsme došli k tomu, že kromě toho tance, kterého je tam opravdu hojně a ještě důležitý říct, že vlastně si vyzkoušíte styly od všech street danců, jako je hip-hop, R&B, house, tak ale zároveň modernu, což je contemporary, nebo jazz. A ještě se velmi věnujeme improvizaci, což teda jako ne tak dávná studentka ne jedné konzervatoře, musím říct, že si myslím, že chybí rozvíjet vlastně tu svobodu, jak pohybovat se do hudby, tak pracovat s hlasem sám a vlastně být schopný tvořit sám za sebe, potažmo ze sebe. Tak to je taky takový naše velký wow. Já se teda přiznám, že mně osobně by se takový tábor líbil taky, ale hold, je to pro děti. Jak se tak na vás dvě dívám, tak máma Gabina se tak hezky usmívá, vždycky se nadechne a Sofie začne mluvit. To takhle máte pořád. Myslím si, že ani ne, že se v tom tak hledáme, ale je pravda, že čím jsem starší, tak tím ustupuji a dávám hlas a sílu tomu, kdo je právě teď v tom věku, které,
který září a který má být tím, aby hovořil. No tak já doufám, že i to hovoření si třeba na vašem táboře nazvaném Multi Art Camp, řekla jsem to dobře? Ano. No vidá, teď jste promluvili obě dvě najednou, hezky vám to jde. Holky, tak já myslím, že jsme řekli úplně všechno, zapomněli jsme na něco? No, já bych možná kromě kempu vás ještě všechny ráda pozvala do divadla, kde společně hrajeme a máme báječné představení terapie rodinou. Takže milé děti, vezměte rodiče, vemte mámy, táty a přijďte se na nás podívat, abyste věděli, jaké to je, když dospívající divoká dcera se jednoho dne přerodí v dospělou ženu a o tom hrajeme v našem představení. No výborně a všechno to určitě najdeme na webu nebo rodiče to najdou na sítích. lechvedivadlo.cz. Výborně. Tak já vám holky moc děkuju. Milí posluchači, našimi hosty dneska byly Sofie Filipi. Ahoj Sofie. Ahoj, děkujeme tady za pozvání. Ta s tím hlubším hlasem. Byla tady Gabriela Filipi. Ahoj Gabi. Já se s vámi také moc loučím a možná, že ten zajímavější hlas, ten temnější hlas by byl i pro vás děti inspirací v hudební tvorbě Sofie, o které si třeba můžeme povídat zase příště. No vida, protože Sofie se věnuje rapu a zpívání. Mm-hmm. No ale o tom si třeba taky někdy můžeme říct. Třeba můžeš Sofie poslat do naší hitparády nějakou písničku. Ale to necháme na příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj a děkujeme za pozvání.